Láďo, jsme rádi, že jsi přišel na Affiliate konferenci přednášet. Je to už naše 8. konference. Kdy jsi se poprvé setkal s Affiliatem? Děkuji, jsem rád, že jsem tady mohl přednášet. A s Affiliate jsem se poprvé setkal asi před 4 až 5 lety, kdy jsem dělal WordPress weby na zakázku pro vlastně Affiliate partnera. A ty vlastně pracuješ jenom na WordPressu, nebo jsi fanda WordPress? Kdy jsi se vlastně k tomu dostal, nebo jak dlouho trvá vlastně tohleto tvoje fandovství? A to moje fandovství trvá přibližně 4 roky, kdy jsem tomu propadl a začali jsme vlastně ještě s dalšími nadšenci pořádat WordPress konference a WordCampy tady v České republice. Co jsi říkal na otázky, které ti byly kladeny po té tvý přednášce? Viděl, jako dá se říct, že lidi, kteří vlastně chodí na Affiliate konferenci, jak jsou hodně vzdělaný, tím technicky vzdělaný. Překvapilo tě to, nebo překvapil tě vůbec ta audience, která sem chodí, že lidí bylo takové množství? No, je vidět, že lidi tato technologie zajímá a že v podstatě je tady vidět nějaký vývoj, protože se tím bude zřejmě zabývat víc lidí. A technická úroveň některých dotazů mě i zaskočila. Super, tak díky, že jsi přišel. Taky děkuju. Tak Lubo, ty už jsi na asi 3. nebo 4. Affiliate konferenci. Už je to 2. konference, co jsi přednášel. To jsme rádi. Jak hodnotíš vlastně úroveň lidí, kteří přichází na Affiliate konferenci a i přednášejících? Jak se vyvíjí v čase? Jaký je tvůj názor? Ja myslím, že jednoznačne stúpa. Tie otázky, dopity sú dosť konkrétne, čiže jednoznačne to ide smerom nahor a pomerne rýchlo. Super. Vy na Slovensku vlastne ve SMEčku ste hodne výkonnostne zaměřený. Jako dá sa říct, že ste, jak ja môžu hodnotiť, asi jeden z mála veľkých publisherů, respektive veľkých společností ako portálu, který se zaměřují nebo mají také zaměření na výkonnost. Co vás k tomu vede, nebo co je ten fokus vlastně, co je ten impuls, co vás k tomu vedlo a rozvíjíte pořád stále tuhle tu výkonnostní divizi u vás ve SME? OK, weby typu spravodajstvo a tak ďalej, obsahové weby, majú zásadný problém s tým, že klesajú jednotkové výnosy z reklamy, myslím tej štandardnej, banerovej a tak ďalej. A tým, že klesajú tieto výnosy, tak obzeráme sa po iných projektoch, ktoré nie sú od toho závislé a ktoré sú výkonnostne orientované, lebo to je niečo, čo má dlhodobú perspektívu, jednoznačne. Vy ste začali poprvé ze slevama, že ste agregovali slevy a teď máte cestování, videl som tam veci pro seniory. Budete se rozkročovat více, že rozšíříte ty projekty, anebo jak jsi říkal, že spíše ty projekty, co máte teď, budete zkvalitňovat a snažit se vytěžit? Obe cesty jednoznačně. V podstatě teraz řešíme to zkvalitňování, hodně investujeme do UX a podobných věcí, čiže snažíme se zvyšovat míru konverzie, aby jsme mali lepší návratnost PPC kampaní a všech aktivit okolo toho. Ale už momentálne napríklad máme v rokovaní jeden ďalší projekt, čiže snažíme sa ísť aj horizontálnym smerom, čiže rozširovať sa do iných segmentov, ktoré sú podľa nás perspektívne. A myslíš si, že Affiliate konference ti v niečom pomôže? Tak minimálne v tej prvej oblasti jednoznačne, lebo boli tu veľmi zaujímavé veci týkajúce sa treba z tých formulárov, vylepšovania, v podstate miery konverzie, keď sa tak zoberie, lebo všetky tieto aktivity takmer čo tu boli, tak viac menej smerujú k tomu. Čiže najmä v tej prvej oblasti jednoznačne a v tej druhej možno sú to inšpirácie, nápady práve na tie segmenty, ktoré môžu byť pre nás zaujímavé a do ktorých by sme mohli investovať. Díky moc. Pohode, díky moc.